Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tu pro vás mám návod na jedno takový speciální karetní míchání. Toto míchání se jmenuje Ferrou Shuffle. Spočívá v tom, že se karty rozdělí takto na dvě poloviny a poté se jedna z polovin zasune tímto způsobem do té druhé. Velice efektivní je to, že karty jsou přesně jedna vedle druhé, což můžete využít na nespočet karetních manipulací. Opravdu doporučuji se tady to míchání naučit, protože ho budete potřebovat v dalším videu z návody na karetní manipulace. Toto míchání doporučuji trénovat určitě pouze s kartami Tallyho nebo Bicycle, protože ty mají speciálně upravený povrch, který vlastně snese i takovéhle hrubé zacházení. Na rozdíl od normálních karet, například z trafiky, které se při tomto druhu zacházení opravdu velice rychle opotřebují a může to i poničit, protože bez toho speciálně upraveného povrchu dochází k tomu, že se ty karty při tomhle zasouvání do sebe vlastně odřou a už nevypadají tak hezky a můžou se dokonce i ohnout nebo nějakým jiným způsobem poničit. Takže rozhodně doporučuji karty Bicycle, případně ty Tallyho. A už asi dost keců a přejdeme k samotnému návodu. Takže karty si chytneme takto do levé ruky, aby malíček byl dole, prostředníček s prsteníčkem tady napravo, palec vlevo a ukazováček nahoře. Nejprve si karty pořádně urovnáme tak, aby žádná nebyla mimo a nepřečuhovala. Takže můžeme k tomu použít i druhou ruku. Takže karty pořádně urovnáme a pevně držíme mezi prsty. Poté pomocí druhé ruky odhadneme polovinu, případně méně než polovinu, protože pokud ty rozdělíte více než v polovině, tak se vám stane toto. A většina karet vlastně zůstane mimo a může vám spadnout na zem. Takže tedy palec nalevo, prostředníček s prsteníčkem napravo, malíček dole, ukazováček nahoře. Karty pořádně srovnáme. Poté palcem odhadnete zhruba polovinu balíčku, případně méně než polovinu. Co se stane, když použijete více než polovinu, jste před chvilkou sami viděli. Občas se mi stává, že karty rozdělím přesně v polovině, ale většinou to je o jednu, o dvě karty vedle. Takže opravdu čistě jenom o tréninku a když to budete dělat třeba 50krát za sebou, tak samozřejmě ta úspěšnost nalezení přesné poloviny bude větší. Takže tedy karty rozdělíme někde v polovině. Do druhé ruky chytneme tímto způsobem. Opět palec na tentokrát pravé straně, prostředníček s prsteníčkem na levé straně, ukazováček nahoře, malíček dole. Karty můžete ještě porovnat takto poťukáním jednoho balíčku o druhý a opravdu se snažte, aby všechny karty byly co nejvíce u sebe, protože pokud se vám takto rozjedou, tak už to vlastně neuděláte přesně. Takže karty srovnáte, pevně je držíte, případně si těma ukazováčkama můžete zajistit to, aby všechny ty karty byly co nejvíce namáčknutý u sebe. A poté vlastně pomocí ukazováčku v pravé ruce a malíčku na levé ruce utvoříte takové opěrné body, o které vlastně budete tlačit oba balíčky do sebe. A nesmíte hlavně zapomenout pevně držet ty karty mezi těma palcema a prostředníčkama s prsteníčkem. Poté už je to velice jednoduché, stačí pouze přiložit levou spodní hranu balíčku z pravé ruky k levé horní hraně balíčku v levé ruce a opatrně začít tlačit. Stane se to, že ty karty se takto začnou dávat do sebe. Poté za stálého mírného tlaku posunete tu vrchní hromádku dozadu a dopředu. Postupně se vám budou takto jednotlivé karty propojovat do sebe a nakonec vám ta celá vrchní polovina zajede takto krásně do té spodní. A je to opravdu velice přesné, jedna karta vedle druhé. Poté, když máte tedy ty karty takto krásně v sobě, tak stačí přechytnout z
vrchní hromádky, takto na obě hromádky, palcem dolů a ostatními prsty nahoru, případně ukazováčkem do strany. A druhou rukou přidržujete ten spodek. Mírně celý ten balíček prohnete a podobně jako u klasického rifle shuffle se vám karty takto promíchají do sebe, když uvolníte stisk toho ukazováčku. Toto míchání je efektní samo o sobě, ale jak už jsem říkal, dá se využít v nespočtu karetních manipulací a flourishů. Takže opravdu velice se vyplatí ho naučit, protože v dalším videu s návody na flourishe ho opravdu budete potřebovat. To bude ode mě už opravdu všechno, takže lajkujte, sdílejte, komentujte a naschle u dalšího videa. Ještě taková malá informace na závěr. Na svém osobním kanále se pomalu blížím k hranici 1000 odběratelů a byl bych moc rád, kdybyste mi k překročení této hranice malinko pomohli. Odkaz na můj kanál bude samozřejmě jako vždy v outru a dokonce i v popisku videa. Tohle bude ode mě už opravdu všechno, takže já se s váma loučím a naschle u dalšího videa.